Jsme v krásném interiéru Baťovy vily a s námi je tu, nebo se mnou je tu, protože víc nás tu není, můj první host a to je Nina Křemenová. Ahoj, Nino. Ahoj. My si sem zveme lidi, kteří jsou nějakým způsobem aktivní, mají nějaký zajímavý projekt. Co je tvůj projekt? To je můj projekt. Tak v současné době je to projekt Baťův studentský klub, který právě v těchto prostorách se odehrává. Takže ty tu nejsi vlastně poprvé? Ne, nejsem. Že ty jsi tu vlastně mnohem víc doma, než bych tu byl já, nebo tady náš Ano, tým. no, tak když se to tak vezme, tak ano. Nejsem tady poprvé, chodím tady. Pro koho je určen Baťův studentský klub? Zřejmě pro studenty. Ano, jdeš na to správně. A zaměřujeme se na středoškoláky, výhradně a zejména. A mám pokračovat dál v popisu, nebo chceš vědět něco konkrétního? Samozřejmě, chci vědět, proč Baťův studentský klub, jak tě to vůbec napadlo a co je jeho cílem? Ano, tak myšlenka určitě vznikla už na střední škole, kde jsem studovala právě ve Zlíně gymnázium Lesní čtvrť. A tam prostě jsem hledala nějaký svůj směr, kterým se chci vydat v budoucnu, a jsem si hledala vysoké školy a vůbec jsem nevěděla, jakým směrem se mám vydat. Takže na té škole střední v dnešní době si myslíš, že se ti lidi trošku ztrácí v tom, co by je nasměrovalo k jejich nějaké budoucnosti nebo je inspirovalo třeba? Určitě, to je právě to, že nemyslím si, že by se až tak úplně ztráceli, nebo je to možné, ale spíš ta inspirace tam chybí a motivace k tomu, aby to nebylo prostě tak můj tatínek je právník, tak já budu teda právníkem, nebo prostě zubařka, já budu zubařkou. A to je super, ale potom prostě třeba člověk zjistí, že ho to vlastně nenaplňuje a že to celou dobu dělal jenom protože to tak nějak bylo jako vlastně předurčené. A je to taky tím, že školy strašně málo pracují se studenty, s jejich kreativitou a s jejich potenciálem. A to se mi prostě stalo, že mě vždycky tloukli do hlavy v uvozovkách. Tloukli tě do hlavy, to je... Že jsem byla nějak jako tam, ne, to ne. Ale spíš takové ty, když nebudete dělat to, nebo když budete dělat tohle pořád, tak prostě vás ale žádný zaměstnavatel nebude chtít, žádné firmy. Že škola jako by tě chce zaškatulkovat někde a teď ti možná... Přijde mi to tak, už když to vezmu protože studuju vysokou školu a tam na to stále narážím, ale žádné jako myšlenky, nebo že by se mnou pracoval někdo na způsob, OK, Nino, tak ty prostě umíš tohle dobře a tohle, a zkus popřemýšlet, v jakých dalších věcech, jaké máš prostě schopnosti, v čem jsi dobrá, a tohle dej dohromady a můžeš prostě vymyslet práci sama pro sebe, potažmo pro ostatní. Takže takový ten... Takže je to trošku takové to baťovské, jo, trošku to takový určitě, ten duch, přinést něco nového. Jo, a taky dobře, zajímej se o sebe, starej se o sebe, ale myslím si, že v dnešní době je málo podporováno takové to sleduj i ty ostatní, co potřebujou, co jim můžeš přinést ty. Taková ta nějaká prostě, to baťovství. Já si myslím, že on byl tím právě výjimečný a to dělalo z něho tu osobnost, která nás inspiruje doteďka i mě, a právě ten můj projekt je inspirovaný tady Tomášem Baťou. Jakým způsobem ten projekt studentům pomáhá, co jim nabízí? Tak právě jim poskytuje tu inspiraci, tu motivaci. Já vím, že se to omílá dokola, ale ten náš projekt je prostě jedinečný v tom, že my do toho zapojíme i ty samotné středoškoláky, protože když už je nějaká aktivita, která hlásá tedy to, že chce přinést tu inspiraci a motivaci a ty příběhy úspěšných lidí k středoškolákům, tak zapomíná na to, že je to o nich, o těch středoškolácích, ale nějak zapomenou do toho jako v podstatě zapojit. A tohle tím se odlišujeme, protože máme
tým, který je tvořený z středoškoláky. Je to teda teďka úplně nově, ale jsme teda v začátcích, ale myslím si, že to je právě to zajímavé na tom, co tomu přidává jako tak tu šťávu, tu pravost. Co mají teda studenti s vámi možnost zažít? V podstatě to, co si sami připraví, ale to primární je v podstatě, že teda oni sami sobě, protože to funguje na principu studenti studentům, přesně středoškoláci středoškolákům, tak si zprostředkovávají, vždycky si pozvou nějakého zajímavého hosta, většinou jim věkově blízkého, protože máme s tím lepší zkušenosti, že se s ním můžou lépe stotožnit. Máme jak přednášky, tak workshopy. Není to žádná masová záležitost, to opravdu nemám to ráda, protože potom už se ten účinek se ztrácí, takže přednášky se týkají, tak se pořádají kolem těch 30, pro těch 30 lidí, workshopy do těch 15 lidí, aby ta větší ta interakce a tak dále. Takže to, co s námi můžou studenti zažít, je v podstatě opravdu přímý kontakt s tou realitou, s praxí, která v těch školách prostě chybí. A já bych si přála, aby nás studenti tady ve Zlíně vyhledávali za tím účelem, aby si řekli, jo, to je super, tenhle příběh, tohle setkání, tenhle workshop, přednáška, to by mě zajímalo, půjdu, je to neformální, prostě vezmu kámoše, přijdu, poslechnu si ten příběh toho člověka, řeknu si, jo, to je super, to by mě taky bavilo, nebo jo, je to super, ale nic pro mě a mám možnost se s ním pobavit, můžu se pobavit jak s tím hostem, tak ale s ostatními studenty a prostě, aby to bylo místo setkávání. Že ano, krásně řečeno. Místo setkávání teda zajímavých mladých lidí, kteří mají co dál. Není to jenom o těch mladých lidech, samozřejmě ty zkušenosti, kdo je má nejlepší, no ti, kteří opravdu už tady jsou na tom světě déle, takže s těmi se tam taky mají možnost setkat. Ale chtěla bych to třeba víc jako z těch zkušeností z mých vlastních, můžu zase říct, že opravdu to stotožnění je lepší, když je tam ten věkový odstup tam není tak velký, ale není to jenom o těch mladých, protože mám pocit, že někdy do toho s tím mládím až moc jako tak hazardujeme, jakože prostě jsme všichni mladý tým a tak dále, ale potom bez zkušeností a to taky není dobře. Takže já se zkušeností nebojím, ale právě vyhledávám. Takže to je super. Nina Křemenová, povídáme si o Baťově studentském klubu a vůbec o nějakých projektech zajímavých. My teď tady máme takovou rubriku povinné otázky pro naše hosty. Takže co tebe odlišuje od ostatních? Přímo na tělo ty otázky. Když přímo na tělo, tak zrovna máme září nebo ten podzim, tak myslím, že oblečení, protože jsem to asi neodhadla. Takže momentálně asi o oblečení, už se nám to tak stmavuje, ten podzim, tak mám spíše letní, jarní barvy. Tak a teď už se teda dostáváme spíš takovým věcem, které budou zajímat i ostatní. Když chci zrealizovat nějaký svůj projekt, jak moc je to náročné, jak ty jsi postupovala? Já postupovala tak, že jsem... Vždycky to stojí nějaké peníze, co si budeme Určitě to, když se díváme na tu finanční stránku, tak díky nadaci tady ten projekt může vůbec fungovat, takže panu Velévovi, řediteli nadace Tomáše Bati, můžu jenom poděkovat, i když je to prostě samozřejmě projekt takže pro nadaci. Takže to máš takové trošku in the house, ve vile, tady u nás s nadací Tomáše Bati. Kdyby nebylo nadace Tomáše Bati, napadlo by tě třeba využít crowdfundingovou agenturu nebo platformu, což je teď velice populární? Jo, určitě. Mně to přijde jako super nápad. Vlastně Martin Vítek, spoluzakladatel FoundChaseru, tak ten byl naším prvním hostem v Baťově studentském klubu a určitě sklidil velký ohlas tím, že prostě přišel a úplně tak neformálně
vykládal o svých zkušenostech právě i s tady tou crowdfundingovou agenturou. Hrozné slovo. Takže a Marek Hubáček, který využil, můj kamarád, který využil už jejich služeb v rámci Foundchaseru, mohl vystavovat své díla v Chicagu, takže ty zkušenosti znám a můžu jenom doporučit. Takže pro další Co se týče projekt toho teď, když já budu úplně nepolíbený, teď budu mít nějaký super nápad a teď budu chtít vyplnit tam všechny možné ty údaje o tom projektu, formuláře, ocenila bys v tomhle případě nějakou pomoc někoho, kdo třeba už tu zkušenost má? Jo, jako určitě. Nebo je to jakoby zásadní třeba pro ten úspěch na takové nevím, jestli úplně zásadní, myslím, že zásadní je ten nápad samotný a ten člověk, který do toho dává to srdce a vůbec ten čas. Ale ty rady a zkušenosti, to je taky stěžejní, takže určitě bych to ocenila, kdyby mi někdo... Poslední otázka. Jakou radu bys dala lidem, kteří mají nějaký skvělý nápad, sen, ale bojí se neúspěchu, že to nevyjde? Tak se prostě nebát, no. To je to, že... Ne, jako to zní krutě, nebo já nevím, jako neboj se. Ale já se taky bála, spíš jsem si furt jako nevěřila v tom, že mám nějakou myšlenku, ale tyjo, teď to neudělám, to jako znám se, to zase budu jako akorát mít v hlavě a tam to skončí. A ono to neskončilo jenom v té hlavě, což za co jsem nebát se, protože to stejně dělají jenom pro sebe a pro koho jiného by to dělali. Dobře, takže pokud máte nějaký nápad, tak se nebojte, a pokud nemáte nějaký nápad, tak přijďte do Baťova studentského klubu, kde se můžete inspirovat zajímavými hosty. To byla tedy Nina Křemenová. Děkuji moc za rozhovor. Já taky děkuji za pozvání. A uvidíme se v dalším díle zase s dalším zajímavým hostem.